Takže v tomhle videu se podíváme na multitool Leatherman Wave Black. Je to taková ta standardní velikost, plná, nejznámější, nejobvyklejší. Zavřený nástroj má přibližně 10 cm. Jsou zde čepele dostupné zvenku, zde máme ozubenou čepel, ještě na pojistku typu Linlock. Hladká čepel, která je taktéž jistěná Linlockem. Ale tu máme pilník na kov, jemný diamantový, tady je hrubší, opět jištěný pojistkou. Jako další potom pilka na dřevo, tak to je jištěná. A jdeme dovnitř. Takže máme tady kleště, úzký, špičatý. Široký rozevření, takže dá se chytit i větší průměr. V rukojetích potom tady je schovaný adaptér na bity šroubovací, tam takhle obou strany plochej a křížovej. I všechny tady ty vnitřní nástroje jsou ujištěný pojistkou. Potom je tu otvírák na láhve a na konzervy. Máme malý výřez do V nabroušený, výborný na stahování izolace z vodičů. V druhé rukojeti potom máme nůžky. Plochý šroubovák. A dále potom malý hodinářský šroubováček, který je taktéž vyměnitelný. Z druhé strany máme malý křížák. Každým kleštím patří pouzdro, takže tady máme pouzdro se systémem hole, zavírání na suchý zip, jedna velká kapsa na multitool.